a burning hand. Better to run a pup than be run by a man. Then one day at the Whitehall Inn, much to her surprise, he walked in through the barroom door. Vážení přátelé, budeme pokračovat dále a byla právě odstartována soutěž šestranosti CNC Jedna hvězda. A jako první se nám představí Kristýna Šmejkalová Persi z Čtělsí Parmy Čenko paní Mazancové od Odelené vody. Tato dvojice má pod rezervou 40,33 bodů. Soutěže délka dráhy je 2700 metrů, počet překážek 17, počet skoků 22, rychlost 500 metrů za minutu, optimální čas je 5.24 a značení je černá čísla na bílé. Rovněž v této soutěži budeme startovat po dvou minutách. Jako druhá pojede Kateřina Benediktová, ruleta 2, jeká spod Pravčice. A právě byla odstartována. Katka s ruletou má z drezury 39,13 bodů. Ruleta je do výtěletá. Místa českého teplokrevníka matky Rumněnka, pokud vál. Připraví se Anička Havlova Dexter, jezdecký kůl Vysoká, Diana Rytrichová Valérie 5. Nám vyjela tam jeskyně Kristýna Šmejkalová z Persí. Persí je 17-letý valach český teplokrevín po předci česná z matky Pepsi po Frýheš. Káťa Benediktová s ruletou, s bělkou ruletou obsala Bullfinch. A nyní absolvuje překážky, které vedou k jezírku. Jezdci startují po dvou minutách, takže bychom teoreticky měli mít dva jezdce na trati a máme třetí, protože právě odstartovala Anička Havlova Dexter, jezdecký klub Vysoká z Vysočiny, která má pod rezervou 37,39 bodů.
Dexter je 9letý, volá slovenský teplokrajín pod Iláno R. Z matky Elisej Pokarno-Ličinský. Takže Anička Hovová absolvovala právě překážku do stráně. Káťa jede na domeček s ruletou. Tak a teď obě jezdkyně jedou směrem k lesíku. A do cíle nám právě projela Kristýna Šmejkalová Persí. Takže limit je 5.24 a tato jezdkyně má čas 5.25, takže téměř do limitu o jednu sekundu přes. A odstartovala nám další jezdkyně. Jana Dietrichová, Valerie 5, tady do Slávy a Ptice. Podvezuře má 42.07 bodů. Valerie je 14letá. Krysta českého teplokrajníka Pole Patron z matky Viola Pogamár. Majitelem je Český svaz ochránců přírody Ptice. Takže zajímavý majitel. Jana Dietrichová spolupracovala s trenérem Tomášem Kociánem a byla členkou vítězného družstva východních Čech při mistrovství republiky ve všestrannosti. Takže Janička Havlová absolvovala domeček a Diana Dietrichová jde dolů k novému jezírku. Takže odstartovala pátá jezdkyně a je to Natálie Tarabíny, Chicago Boy, jezdecký klub Koloděje. Z dresu má 35,76 bodů. A sledujeme Aničku Havlovou, která bude absolvovala nyní Vlčí jámu. Takže dám na Ryzákovi Chicago Boy odstartovala Natálka Tarabíny. Je to 6letý velkopolský valach po Aravir z matky Horda Potrol, majitelkou Darina Tarabíny. Připraví se Marek Pokorný, Hennessy 3, Vrbna Racing. Dále Vera Hovelková Ladaron a Jiří Maxera Desire.
Takže Kateřina Benedichtu a ruleta, čas 5.18, ten vám dlužím, a Anička Havlová, která teďko projela, měla 5.12. Takže Diana Dietrichová Valérie u opracoviště. No a máme zde Marka Pokorného, Vrbna Racing s Krysnou Hennessy. Hennessy je 9letá, holštínská. Krysna Pokorná z Banské Henkie. Majitelkou Alžběta Vyštajnová. Tato dvojice má 34,13 drezury. Takže podrezu, že to byl jezdec, který vede tuto soutěž. Natálka Tarabíny nám skáče do bílý domeček a Marek Pokorný nyní bude obsahovat Bluefinch. Pojede doleva na levou ruku k nově vybudovanému jezírku. No a do cíle. Valérie. Sedle Diana Dietrichová. Takže dosažený čas Diany Dietrichové Valérie je 5.12. Máme tady Natálku Tarabíny z Chicago Boy. No a odstartá další Nela Havelková Ladaron, jezdecká stáj Slavíkov z východních Čech. Rovněž mistryně republiky. Další umístění na večeru. To má po zrezu, že 35,44 bodů. Ladaron je 14-letý valav, slovenský teplokrevní polordáno z matky Menci po San Valley. Majitelkou sama jeskyně Nela Havelková. Marek právě skákal, Marek Pokorný z Hennessy domeček. A do cíle nám dojela Natálka Tarabíny z Chicago Boy. Na zásypu na překážce číslo 7 Nela Havelková s Ladaronem měla 20 trestních bodů, jednu neposlušnost a Marek Pokorný nám absolvuje závěrečnou fázi krosu nyní do Oříškárny. No a zde na Bělomšovi Jiří Maxera Design sportovní stáj Pavlický dvůr, poslední účastník soutěže šestrannosti CCI 1 hvězda.
Izajl je 19-letý Valach, belgický teplokrevník, pokodek z matky Úpla Pokavu s majitelkou Jana Pudráková. Boxera, český reprezentant ve všestrannosti, s tímto koněm absolvoval i kdysi 4-hvězdičkovou soutěž v Polsku. Nyní si užívá závěr sportovní kariéry na nižších soutěžích. Sledujeme Velu Havelkovou na domečcích a Jiří Baxera bude absolvovat Bullfinch a potom doleva na Jezírku. Takže vidíme Bělouše Desaira s Jiřím Maxerou, odchovanec blížkovického jezdeckého sportu. Blížkovice jsou nedaleko z Nojma, kde se dříve kdysi jezdily kvalifikace z Zlaté Fotkovy. No a zde přímo sledujeme Nelu Havelkovou z Ladarone. Jiří Maxera právě Jezírku, pokračuje dále. Adela Havelková nám zajíždí do Říškárny. Takže závěrečná fáze krosu za malý okamžiky budeme mít v cíli. Takže Dela Havelková v cíli. Až budu toužit po nevěrný holce, až nebudu mít pocit, že chci se dělat lepší, až budu mít nutnost. No a dluží vám čas ještě Marka Pokorného, zanesí 5.23. Takže sledujeme posledního účastníka soutěže všestrannosti CNC na jezda Jiřího Maxeru a Desaira, sportovní stáj Pavlický dvůr reprezentující oblast Vysočinu. Takovou písničku pro duši a pro zadřáči, takovou napíšu ti hned. Takže Jiří Maxera je již v Oříškárně a do času projdou naše malá přání. Takže vážení přátelé, již tady máme Jiřího Maxeru, posledního účastníka, právě absolvoval poslední skok. Zaslouží si váš potlesk a hezky bude absolvování této trati. Ať v nás, i nahoře, ať v mých
dosažený čas 5.40. Já připomenu, že limit je 5.24. Takže vážení přátelé, tím máme uzavřenou soutěž CNC jedna hvězda. A další program máme, který bude pokračovat ve 12 hodin 15 minut, takže máme čtvrthodinovou přestávku na CNC 2 hvězdy.